Vítejte v druhé sezóně v pořadu ze světa kouzel. Krásný dobrý večer, ráno nebo odpoledne. Zjistili jsme, že každý na to kouká v jinou denní dobu, že jo? Přesně tak. Léto je pryč, to už uteklo. Máme tady podzim a my jsme slibovali, že se snad tady zase objevíme. No a jsme tady. Jsme tady, jak jsme slibovali. Už je říjen, já doufám, že oceníte změny, které vlastně jsme si přichystali. No počkej, Kubo, oni ještě ty změny nemůžou vůbec vidět. No to právě my vám chceme říct. Tak, ty změny, pojďme teda je vzít v rychlosti, v krátkosti, protože z toho už vlastně bude pramenit jedna změna. Všechno jsme tak, jak se tak říká, zrychlili a zredukovali a zefektivnili. Takže se vlastně budeme věnovat pouze tomu, o čem v těch recenzích jde, a to jsou ty kouzla. To jsou ty kouzla. Můžeme vám slíbit, že občas asi nějaký forek proběhne, to bychom asi nebyli ani my, ale místo třech kouzel v jednom díle budou kouzla dvě. Místo dlouhého povídání o kouzelném slovníčku, pojmech a soutěže a tak dále, nebude nic. to si řekl dobře. Kromě toho, ale nebude to teda jedno za 14 dní, ale bude díl každý týden, bude kratší. Chceme, aby to bylo tak do těch 20 minut, protože zkrátka chápeme, že potom jsme začali jsme to natahovat a už to bylo potom asi vážně dlouhé. Tak, takže vy se budete moct těšit aspoň teďka každý týden na novou várku nebo sérii kouzel, které vás třeba zajímají, a nebudete u toho třeba muset v tu danou chvíli sedět tak dlouho a třeba po přestávce to stihnete mezi hodinama. Tak a jak Pavel řekl, že soutěže nebudou, tak to není úplně pravda. Tak to není úplně pravda, ale já bude říct, že nebudou každý díl. Každý díl. Budou jedny za 4 díly, vlastně jednou za měsíc, s tím, že ale ty ceny budou zkrátka prostě aspoň takový. Takže tak. Na to se těšíme. Budou super ceny, budou to jedny z těch jako vždycky nejlepších triků, které tady budeme recenzovat, to znamená, že podle mě víc se na tu soutěž budete těšit a snad i víc vás bude soutěžit. Přesně tak, a prostě těšíme se na to. To je taková jedna ze změn, co se týká pořadu, je velká, radikální. Klidně nám můžete v tomhle tom prvním díle dát v palcích vědět, jako palce, jestli jo, nebo palce ne, jestli se vám to líbí, jestli s tím souhlasíte. A když dáte palce ne, tak máte smůlu, protože takhle to tak bude. Ale můžete se projevit. Ale jo, to aspoň víme. Po případě druhá věc, a to je taky novinka jedna. V tuhle chvíli, když už tady koukáte na ten nový díl z druhé série, tak můžeme říct velmi radostnou zprávu. Kamenný obchod dokonalého triku má otevřeno kolikrát týdně? Jednou? Ne. Dvakrát? Ne, Horste. Třikrát? Ne, Horste. Mám přidat? Ano. Čtyřikrát? Ne, a když zavoláš, tak dostaneš ještě bonus? Přátelé, pět dní v týdnu. Pět dní v týdnu. Můžete navštívit prodejnu dokonalého triku, která je v ulici Chlumova 3, doufám, že to říkám teďka dobře, na Žižkově. Dřív se říkalo taky u nás za nás pamětníku Žižka Perk. Tak, to si řekl dobře. A co jsem řekl, pět dní v týdnu, dámy a pánové, ale nejenom lidé jakých, ale je to od pondělí do pátku. Takže abyste si nemysleli, jako že pracovní týden. Takže tohle, co jste teď zažili, tak to je takový poslední od nás takový natahování a takovýhle rochňání a kecání se něčem. Nicméně je to super, protože teďka budete moct přijít opravdu kdykoliv chcete do té prodejny. Sortiment se opravdu přes prázdniny zvětšil, věcí tam opravdu dost. I personál je velmi dobře proškolený, takže už vám může toho spousta ukázat a vysvětlit a pomoct, takže se neváhejte, ptejte se, zkoušejte. Ptejte a tak se, dále. Chtějte ukazovat triky, chtějte prostě demonstrace těch triků, protože je tam opravdu zkušený kouzelník. To je důležitá věc. Dvě věci, vlastně už jenom jednu, a to, že jsme se bavili s týmem z dokonalého triku a pokud to všechno vyjde dobře, tak bychom zase udělali nějaké setkání, tentokrát i s tebou, se mnou a s tvůrci tohohle toho pořadu, je z majitele dokonalého triku, a bude to takový takzvaný kouzelnický bazar. Tak. Potom nakonec, abych to uzavřel, chystají se i nějaké změny, které teď nebudu říkat, ale i jako v produkci nebo řekněme v tricích, které bude dokonalý trik nabízet, tak časem přibudou určitě zajímavé věci, které vás můžou natchnout. A nebo rozesmutnit. Tak, já už jsem trošku takovej nadchnutej, ale jsem malinko smutný, že to ještě chvilku bude trvat, než to bude. Tak. Takže vlastně obě emoce jsme takhle pokryli. Kubo, dnešní díl je nabitej, těším se na něho, pojďme se podívat rovnou takovým rychlostřihem na to, co nás dneska čeká na mě. Tak a je tu premiérová recenze v druhé sezóně. Je to tak? Je to recenze triku Tarantule 2.
což je velmi diskutovaný trik v poslední době mezi kouzelníky. Mezi kouzelníky způsobil to asi velký boom, je o tom všude vidět, slyšet všechno. Spíš se každý zajímá, kde je to vylepšení oproti tarantulii. Přesně tak. Ale jelikož mi chceme mluvit o tarantuli, tak nerozumím, proč jsem přede mě dal ty karty. Právě, to je odpověď na tu otázku, na kterou jsi teďka ptal. Balíček je tarantula, nejde to úplně k sobě. Já to ještě malinko vylepším. Pojďme si k tomu dát ještě stovečku. Kubo, poslouchej. Malá sázka mezi náma dvouma. Dobře, dobře. Balíček karet, aha, regulární, nic jako speciálního. Zkus si představit, že zvolíš nějakou kartu, kterou chceš. Řekni, jakoukoliv kartu tě napadne. Pětka křížová. Pětka křížová. Super. Takže poslouchej, když ty dokážeš sejmout pětku křížovou, tohle, kilínko, je tvoje, kamarád. Jo. Jo. Tak pozor. Hele, dáme se tady tak pozor. Předu. A jsem na tebe zvědavej. Pětka křížová. Tada. Devítka listová. Kilínko je moje. Tak. Paráda, děkuji ti, kamaráde. Nemáš za co. Takže to je jen taková malinká ukázka, co všechno třeba dovede taková tarantule. Dokáže třeba najít devítku listovou. Tehle ten skvělý trik Tarantule 2, kdy můžete sejmout k libovolně vybrané kartě, můžete koupit v dokonalém triku za 2499 korun. Trošku jsem zalhal. Nezalhal? No jak, s cenou ne. S cenou ne, s tím snímáním té karty. Ale pozor, to jsem si dělal sám, to nechci zavést někoho, aby si nemysleli, že právě. To, jako, to bylo. Tohle ta stovka je dobrá, ale na Tarantule 2 by ti nestačila, Kubo. Tak to by mi nestačila, tahle stovka, ale jak můžete vidět, tak tu stovku jsem nakonec stejně uzmul. Jako, i když jsi si nechal, tak já jsem ji Pavlovi. Ne, ne, prosím tebe, když už stačí udělat takhle, zkou. Tak si uzmu asi no, já, takže, jakoby, jo. Takže tohle je ta tarantule. To je ta tarantule. Je to určitě super věc. Já bych dokonce se nebál říct, že to je super gadget. Tak. My se držíme postupně, takže nejdřív musím udělat obsah balení. Já vím, jenom, že jsem prostě chtěl... Tak ty zatím povídej a já zatím tady udělám takový change, jo. Dobře, udělej change. Chtěl jsem říct, že to je super gadget. Vlastně je to velmi moderní rekvizita do dnešních dnů. Dá se říct, že... Ta změna, nebo ten upgrade oproti té jedničce, není zas tak výrazně markantní, ano, ano. Ale ty detaily dělají celé. Tak, a k tomu se dostaneme za chvíličku. Tak ale já jsem vyplnil ten super čas. Studia. Takže tohle je to balení, ve kterém Tarantula přichází. Přesně tak. Kdo znáte první verzi, tak ta měla krychlou krabičku, byl tam nakreslený pavouk, Tarantula napsaný. Tady vidíte, že vlastně ta krabička se změnila, řekněme, dostala elegantnější design. Tam to bylo takový jako hračka, to vypadalo, tohle tak, už je takové serióznější. Líbí se mi, že teda jako hůř se odevírá, ale kvůli tomu tady nejsme. Líbí se mi, že se hůř otevírá, každý máme jiný preference, že jo. I ten vnitřek je teď jako tvrdý pastový, proto říkám, vlastně, jelikož je to gadget věc, dost často se může stát, že se vám ta věc může rozbít, tím, protože přece je to relativně malá věc, ne úplně chatrná, to bych jako neřekl, ale je citlivá. Takže když jste to měli dřív tý papírový, tohle to byl problém s tím, jak s tím cestovat. Tohle je tvrdá skořepina, která má svůj vývesek přímo na to, a úplně super, jo, na cestování zavřete a prach, prostě cokoliv se do toho bude. Můžeš to jenom otevřít, když už to teda otevřel, tak je tam přesně ten výlisek na ten gimmick. Kde je? Je tam teda kód a zase odkaz na výukové video od Jigala Messiky. Určitě. Co je právě ta největší změna? To s Kubou kvitujeme? No jsou dvě. Jsou dvě. Jednu nemůžeme úplně jako naplno říct. Já řeknu teda to, co můžem, to jo? Můžeme. Nabíjí se to tentokrát krásně takhle kabílkem, na mé USBčko a tím pádem vy nemusíte prostě pořád řešit baterky a protože to nikdy neodhadnete, jako přesně kdy, tak. Jak jako je to silný, nebo ne. Kdo měl první tarantuly, tak zkrátka to fungovalo na ty kulaté baterky jako do hodinek. A poměrně hodně bralo energii. A člověk vlastně pak se nebyl jistý, kolik může udělat jako performance s tou jednou tarantulí, než se mu to vybije. A pak jste už cítili, že najednou začalo vám to slábnout, ta tenze nebyla tak velká, já jsem tady nechal koukat, aby jsme viděli. Tak, že to jako to, tímhletím to eliminujete, protože jdete, víte, že jdete na vystoupení, rychle to prostě šoupnete do nabíječky, víte, že máte jistotu a jedeme. Na tom gimmiku je vlastně takový malý LED indikátor, taková malá žárovička, která prostě, když to zapojíte do elektřiny a nabíjí se to, tak ona bliká. Tak. A dokud bliká, tak se to nabíjí. Ve chvíli, kdy přestane blikat a svítí jakoby jasnou barvou, tak víte, že je nabito a jste, prostě víte, že máte zkrátka nabito.
To znamená, že vy, když přijdete z vystoupení nebo před vystoupením, tak prostě to, jak říká Pavel, strčíte to do té zásuvky a máte jistotu. Co bych jako viděl asi možná do budoucna jako nevýhodu, a je to asi jako u všeho, co má baterii, že po čase se bude ta kapacita snižovat a snižovat. Určitě. A jednoho dne prostě ta baterka nebude asi úplně ideální. Což jakoby u verze 1 jste vyměnili baterky, ale jste pořád jako na max. Všechno má svoje, já sám jsem prostě zastánce týda varianty, protože to je prostě posun zase do té moderní jako doby. Já jsem a hlavně pohodlí teda jsem chtěl říct. Já jsem třeba studoval hodně diskuzí na internetu, na Magic Cafe konkrétně, kde trochu vlastně... se divím, že umíš vůbec číst, ale povídej dál. Ne, tak občas to zvládám. Domeček. Přesně tak. A... Eagle. A je to takový, jako že mi přijdou, že ty příznivci Tarantule jsou tam tak napůl. Někdo má radši prostě tu první verzi, někdo má radši tu druhou verzi. Pavel říkal, že ta první změna byla teda v tomhle nabíjení, ano? Že nepotřebuje baterku. A já teda naznačím tu druhou změnu. Lehce. Pro vás, co znáte teda kouzla a znáte tady ty levitační zařízení. Konkrétně tak, i tu Tarantuli? Konkrétně Yagala Messiku, který má Spider-Pen Pro. Uh-huh. A on vlastně vzal tu technologii ve Spider-Pen Pro a aplikoval ji pro Tarantuli. Jedná se o nějaké zkrátka nebo věc, která dokáže, dejme tomu, udržovat napětí. Já jsem na té věci. Ty jsi třeba udržel to napětí se mnou, jako jo, prostě. Já o tom nechci moc mluvit, ale kdo víte, tak je to technologie, co je použitá ve Spider-Pen Pro. Tak, jo, takže vlastně je to zase prostě upgrade tohohle té samé technologie, která je ve Spider-Pen Pro. A tam mě přijde úplně geniálně super, skvělá. A tady, kdyby to nebylo, tak by to vlastně jako bylo polovičatý. Co si budeme povídat, Spider-Pen Pro si myslím, že kdo používá nitě, tak je to jeden z těch nejlepších elektronických tady pomůcek. 100%. Já vždycky říkám, začínáte čistý, končíte čistý, protože prostě to pero můžete mít kdekoliv pod těle a to. Zase pro performery, který rádi prostě víc akčně něco jako předvádějí s tou levitací, je ta Tarantula určitě jako super. Prostě samozřejmě levitace prstínku se s tím dá dělat nejlepší vůbec ever, si myslím. Určitě. Jo? Neviděl jsem asi hezčí, než je s Tarantulí. To samý, nemusí to být prstínku, já třeba bych dělal radši minci. Ale je to vlastně to podobný, ale... Jasně, je to podobný, ale... Co jsme říkali s Kubou, tak co nás třeba oba spojuje, že my nejsme niťaři úplně neviditelný, úplně nemáme to moc rádi. Já třeba nedělám levitace vůbec, nějak jsem tomu nepřitýhnul. Já už taky ne, ale fascinuje mě to do velký míry. Jako lidi s tím umí fakt jo, pěkně jako dělat. Když vidím Eagle, viděl jsem spousta jako natočených jako live performance na YouTube prostě na mobil s Eagle, kdy to dělal fakt úplně, kde ho lidi točili také zblízka. A vypadalo to jak zázrak, jako jo, když to má člověk jako najetý a zná ty limity toho, je to neocenitelná pomůcka. Musím říct, že teda v designu jakoby té pomůcky jsem je nic. Stejný, takže prostě je kromě to... Kromě jedné malé maličkosti, dobře. Ale jinak je dobře, to ale, je ale to prostě ten gimmick je zkrátka takže na pohled pokud, stejně jakoby, používá. To je otázka. Představ si, co říct našim divákům, který mají doma jedničku. Koupit dvojku nebo ne? Jako je to otázka. Pokud máte peněz, je tak... Je to otázka, no. Zkrátka je tam použita ta technologie, kterou jsme zmiňovali. Takže... Já bych to řekl takhle. Je to na vás. Pokud máte jedničku a slouží vám dobře a jste spokojený, kupte si Spider-Pen Pro. Ano, asi tak. A tohle bych řekl, že přesně kompromis, pokud nemáte nic, tak mezi Spider-Pen Pro a Tarantuli, tak tohle je zlatá střední cesta, takže asi bych doporučil. Určitě. Jako proti Spider-Pen Pro pořád je to levnější. Jako. To 100%, takže proč to neskusit, jako produkt je to skvělý, kvalita skvělá a tak dále. Aby jsme se nezapomněli, co se týká třeba traileru, protože máme ho nakoukaný, všichni víme, viděli jsme, jestli to všechno sedí, co se s tím dá dělat. Já jsem trošku skeptický k tomu, protože Eagle hodně prezentuje tu Tarantuli tak, že nechává Litva prstníka, nechává ho přistat ty diváci na prstu. On to dělá, je to v traileru i tohohle druhého vlastně vydání. Ale z praxe víme, že ta realita je trošičku jinde. Jako, dá se to udělat, ale určitě ne tak, jak dělá Eagle, protože on to nechá. Na ten prst, nic nedělá nic a odstoupí si dál, což nemůže to udělat. Nemůže to udělat, to je jako určitě jako, jak říkají dneska mladý, fejkovaný, ale vypadá to samozřejmě hezky, vy tam samozřejmě musíte něco lehce udělat, protože to jinak nejde. Jinak jakoby ty ostatní věci, co se tam s tím dělají, jsou určitě jako reální. Jinak vlastně Eagle
učí, má rozdělení to video hezky v těch sekcích na Marfis, je to tam se dá, nebo on to má na svých stránkách, Jigal to má na svých stránkách a má hezky to video rozdělený, že máte takhle linky rozepsané po těch jednotlivých minutách a můžete si rovnou překliknout, že nemusíte sledovat prostě celé video a naklikáváte se na ty jednotlivé kapitoly s tím, že učí vlastně stejné rutiny jako v jedničce, kromě toho, že on tam přidává navíc, tuším, levitaci toho bombonu, to polo, jak je takový, což jakoby... A končí tím v puse. Jo, a zbaví se toho rovnou, jasně. Zbaví se toho rovnou, ale taky zároveň se toho zbaví až moc. Takže... To je takový interní vtipy, protože se vidí, jak to funguje. Přesně, no. Kubo, praktičnost a náročnost. Co si z toho rozeberem? Tak začneme praktičnost třeba. Praktičnost pro mě určitě velká, protože to můžete dělat spousta lidí. Já třeba mám kamaráda, který to má v létě dělat na koupališti, v plavkách. Jo. A bylo to fakt super, protože přišel třeba k těm dívkám, když chtěl oslnit a půjčil jsem prstínek a byl tam v těch plavkách, tak lidi mu koukali všude možně, já jsem to sledoval, a nikdo mu nekoukal na ty inkriminované partie. A to bylo neuvěřitelné. To je, že kozink čeština, aby si řekl, že tam hned kouknou a ono ne. Ne. Lidi prostě jako hledali, kde co nikde po těle dvou a oni jenom ty pavky. A pak samozřejmě tam docházelo k těm hezkým situacím, ty holky, nemáš to tam v těch pavkách a tam měl něco úplně jiného. Takže každopádně praktické to asi je. Je to praktické. Náročné do jisté míry určitě, protože každé levitační zařízení potřebuje určitý cit, praxi. Určitě. A těch nití, co roztrhat na začátku, je mraky. Kdo jste pracoval s neviditelnýma dětěma, tak zkrátka víte, že to chce cit vybudovat. A co bych řekl s tou náročností, tak ten gimmick zkrátka má nějakou velikost. Mně třeba úplně nesedí. Co bych řekl, že třeba může být problém zkrátka. Já se třeba s tím necítím pohodlně a i když Eagle doporučuje, že se můžete jaksi trošku korigovat tu velikost. V ruce jakoby no. Stejně zkrátka si nejsem jistý, jestli bych úplně to prostě to cenil. S tím třeba když půjdem s tím Spider-Pen Pro, to je úplně pro všechny. To je jedno, jestli jste malej, velký nebo tohle a není to limitovaný, jestli tohle. Tohle do jistý míry. Já mám jedno malý doporučení. Pokud o tom přemýšlíte, samozřejmě je to nějaká investice, je to stojí. Není nic jednoduššího, než se vypravit do dokonalého triku, do prodejny. A nechat si ten gimmick ukázat a vyzkoušet co do ruky. Pokud vůbec jste nikdy s tím nedělali a chcete vědět, jakoby, jestli je to pro vás, tak si to můžete vyzkoušet do ruky a uvidíte, jestli vám to bude sedět. Samozřejmě počítejte s jednou věcí. Když to vyzkoušíte, tak uvidíte, jestli to vůbec pro vás je, ale pak se s tím stejně musíte naučit žít, protože to musí být úplně automaticky, že to máte v ruce a jste úplně s tím jako v pohodě. Jo, to je jen taky malý upozornění. Poslední věc, abychom skončili. Tak jsem si vzpomněl, že vlastně Eagle taky prezentuje tuhle tu variantu v tom, že můžete dělat ty levitace s rukama úplně čistýma. Funguje to podobně právě jako ten Spider-Pen Pro, dejme tomu, že ten gimmick nemáte v ruce, ale máte ho například v kapse a zkrátka pak podobným způsobem jako u Spider-Pen Pro zkrátka potom docílíte té levitace. Takže tam vlastně, on využil takže vlastně, tohle. Dalo by se říct, že tam vlastně máte dva v jednom, což jako opačně ze Spider-Penem Pro neuděláte. Přesně tak. To je možná taková nápověda, pokud o tom uvažujete, tak jsme vás možná teďka třeba i přesvědčili. Kubo, máš velmi výsostné postavení v druhé sezóně hodnotit jako první. To jo. Tohle bude těžký, co? Bude, ale jakoby, pojďme dohromady říct ty plusy a ty výhody. Je to produkt, který má svoji obrovskou značku, svoji sílu, svoji kvalitu. Eagle dokonce myslím někde i garantuje, že když ten produkt nefunguje, tak on ho sám mění jeden kus za jeden. Jasně. Bez nějakých jako průtahů. Praktický to je, praktický máte to je. Rádi levitace, ohromuje vás to. Je to tak. Je to nejlepší zařízení na světě tohohle druhu. Je to tak, zkrátka. Takže já tomu dávám, přestože s tím nepracuju, objektivně 90%. 90% a já bych netrhal partu a rozjeli jsme tuhle tu sezónu pěkně a měl jsem to i v plánu. 90% je za mě, protože ten produkt si prostě tohle hodnocení zaslouží. A 10% je pro Eagle, tak když se teďka bude koukat, aby měl ještě co vylepšovat do třetího pokračování tohohle toho produktu. To byla Tarantule 2. Pojďme se podívat na zajímavý trik z produkce Paula Harrise, Street Thief, neboli pouliční zloděj od AG.
Kubo, já jsem trochu zmatený, protože vím, že ty jsi dělal úplně něco jiného a vypadá to, jestli jsi změnil práci. Budeš společný s lidi, se z tebe stal, ale, nebo? Nezměnil jsem práci, no. Ale začal jsem trošku studovat tady tu problematiku. Aha. Zjistil jsem, že já vím, že to možná nevíte, ale některý kouzelníci si to udělali jako povolání. Že? Výborný biznis. Výborný biznis. Mm. Ale já tady mám takovouhle peněženku, Pavle, víš, co to je za peněženku? Tohle to jsou ty obyčejný koženkový ty... Přesně, a víš, co tohle je? Ono to vypadá na první pohled jako dolar, ale řekni, co to je. Oh, milion dolarů. Milion dolarů. Ta peněženka slouží k tomu. No. Proti zlodějům. Aha. Znamená, když vás někdo přepadne třeba na ulici a chce peníze, chce peněženku, chce mobil, tak vy tuhle peněženku... Nemáš tam ještě? No, mám tam ještě. Povídej dál. Tak vy tu peněženku hodíte na zem a zdrháte, on si myslí, že máte to a vás to stojí prostě pár korun, protože to stojí prostě 20-30 korun, že jo, maximálně ta peněženka. Tak už mi tam chybí 2 miliony dolarů. Za to mě přeběhvají. Spousta lidí nosí v zadní kapse třeba peněženku, tak když tam dáte tuhle peněženku, tak ty zloděje to naláká a nebudou vám chtít vzít nic jinýho a vezmou vám tuhle tu peněženku, myslí si buchví, co nemají a oni fakt nemají moc nic. No. Kromě toho, že mají tady krásný milion dolarů, tak. A tak 5 milionů vlastně, no, 5 milionů. Peněženku za 100 korun. Ale my si tady uděláme takovou demonstraci, Pavle, prosím tě, máš volnou kapsu, představ si, že jdeš v metru, no, v metru a máš v přeplněný metru třeba. Tohle, tam nosím tak normálně peněženku. Super, tak jo, tak hele, já si tady takhle srovnám jenom. A ty bankovky? Tak, srovnám si tady bankovečky, tak, jak by byly v té peněžence. A teď si to dám takhle do kapsy. Uh-huh. Můžu sám? No, ty si to dej do kapsy. Dobrý, takhle to vím, že to mám jistotu, tak, a teď 100% kontrolu. Teď máš ty bankovky v té kapse. A teď si představ, že jdeš autobusy a koukáš z okna. Tady je okýnko. No, dobře, nebo si můžeš číst nebo to. Ale já ti tu peněženku zkusím ukrást. Ježiš, vlastně mi nějak dobytek, to je hrozně. Zkusím ti tu peněženku ukrást a hele, čekej až do konce, jo? Je, tady jsem chodil do školy, tady to znám, to je super. No. A nový stromky tam sázem, musím to jít depsem. Hele, Pavle. No. Mám jí tady. No. Cítil jsi něco? Popravdě? Cítil, nejsi moc dobrý pojistý zloděj, ne. Ani tím myslím, že vidět, že bohužel jako... Ani na slanou vodu. Tohle byl můj první test, jakože že to zkusím a bohužel se s tím živit nemůžu. Slabota. Ale během toho, co jsem zkoumal ty kapsáře, co jsem se o nich jako četl, tak jsem zjistil, že dneska existuje nový druh kapsářů. Normálně dřív vám ty kapsáři vzali tu peněženku z ty kapsy a zdrhali pryč, prostě vy jste přišel domů a už jste ji neměl. Ale dneska to dělají mnohem vyčuraněji, to teda mnohem složitější. A oni vám dokážou vzít tu peněženku, rychle z ní vyndat ty peníze a tu peněženku vám tam poté vrátí. To znamená, vy odejdete peněženku, furt máte a až doma, až když chcete něco zaplatit, tak vlastně vy zjistíte, že tam v ní nic nemáte. To je docela blbý. Je to docela blbý. Takže zkusíme něco podobného. To se nedaví. Mám tady tu peněženku. No. Tak koukni se na mě. Koukni se na mě. No. Koukni se znova na tu peněženku. No. A teď se koukej, já ti takhle drcnu do tebe trošku. Au, jau. Tak a teď se podívej. Mám jeden. 2, 3, 4, 5 milion dolarů. Mám tady 5 milion dolarů. Ale peněženka nikde. A já jsem říkal, že ty nejlepší kapsáři dokážou vrátit tu peněženku zpátky, nepozorovaně. Kam jako? Pavle, řekni upřímně, cítil jsi, že bych se tě dotkl? Ne. Jenom tady na rameni. No to jedině. Zkus se podívat do kapsy. Ne. Tak. Tak je dobře, aspoň tu druhou část jsem se naučil dobře a tak. A tohle tak teda, Kubo, tohle teda je hodně k zamyšlení. Takže přátelé, to byl Street Thief od AG z produkce Paula Harrise a Kuba Mičí. Tuhle velmi zajímavou rutinu, a říkám schválně rutinu a Kuba vám za chvilku řekne proč, můžete koupit v dokonalém triku za 1499 korun, což je zajímavá cena, protože to není jen za něco malého, ale je tam ta rutina, je tam ten nápad a je tam i to, co samozřejmě potřebujete k tomu. Přesně. A 5 milionů dolarů. 5 milionů dolarů. Tak, co dostanete za tu cenu? Tohle je to balení, který takhle jako vypadá líp, teda když je nový, jo, to vypadá takhle. Jasně. Kuba už trošku ho rozlehl. Jasně, jasně. To je kouzelnice. Víte, jak říkají kouzelnice, protože to vám můžu ukazovat. Když fungují ty tajný, jako že máš takový ty dveře, tajný třeba do truhly, jo, tak to je přesně ono. On to vypadá, že se tam nikam nejde dostat, ale podívejte se. Jo, tajně tady vyndá, ale ani nic jako. Kuba se rozvášní, jo. Každopádně dostanete vevnitř kód zase. Jasně. Link s videem, tohle je na Marfis, tuším. Je to tak? Protože to i produkoval Marfim. Ne, produkoval Paul Harris. Ale je to tady na Marfim. Dostanete tuhle peněženku.
dostanete 5 milionů dolarových bankovek a jeden ten gimmick. Můj dotaz, Kubo, a hnedka, protože kdo na to kouká, možná ho to hned napadlo. Obsah byl ani jasný. Vejde se do toho i nějaká naše měna? Ne. Evropská? Ne. Ne, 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 ne. Ne. Tahle ta velikost je přesně udělána na skutečné dolary. To znamená, ten Street Thief vlastně se prodává ve třech variantách. Dělá se na japonský jen, na britskou libru a na americký dolar. Tohle je velikost americký dolar. Ale v každé té variantě přichází takzvaná mezinárodní verze, která přichází s tímhle milion dolar, jako milion dolarovkama. A ta je přesně udělaná proto, abyste ji mohli použít v kterýmkoliv jazyce, v kterýkoliv zemi. Přesně tak ta prezentace, jako jsem dělal já. Takže je udělaná. Co se mi na tom velmi líbí. Určitě. Protože zkrátka vy si to obhájíte, proč to je to blbost, jako je to jenom peněženka na nic vlastně. Tomu divákovi to takhle vysvětlíte, tak jak jsem to prostě zkrátka říkal, jasně. Že jo. Tak on tam učí přesně tu rutinu, takže no, nebo, na český to není, ale zkrátka. No, nebo pak prostě vezmete českou měnu, vezmete nůžky a trochu to prostě zastřinete podle dolaru, no. Co bych chtěl teda ještě říct, než se vrhneš ty na to svoje, je ten gimmick, vlastně vy dostanete hotovej ten gimmick vyrobený na ty milion dolarovky. Kdybyste si ho chtěl udělat na dolarovky, zkrátka, což jako nepočítám, že byste tady někdo dělal, ale kdybyste chtěl, tak si ho musíte zkrátka podle toho vyrobit z těch dolarovek. A s tím, že nějakou dolarovku vlastně i zničíme, je to tak, říkám to dobře? Do jistý míry trošku by se mohlo stát, že ano, potom jo. Ano, ale nemusíte, protože když se používá rubber semen, oni doporučují. Rubber semen zkrátka u toho se není, jako oni dokážou se odlepit. Každopádně, ten gimmick přijde hotový a vy, oni tam jsou vlastně jakoby dvě části toho gimmicku, já už je mám teď jakoby spojený. Každopádně, vy musíte tu jednu část připevnit na tu druhou část a to je veškerý, co musíte dělat. Abych byl upřímnej, já jsem si ještě zastřihoval ty bankovky trošku, aby mi to líp sedělo v té peněžence. Jako nemusíte to dělat, protože to třeba není problém, já jsem to dělal. Zkrátka, ale myslím si, že když to budete předvádět, tak si s tím takhle trošku vyhrajete. Je to jenom o tom vzít nůžky nebo nožík a prostě milimetr po každé straně jsem to zkrátil a zkrátka teď to je lepší. Co? Takže je to jen takový, že to můžete udělat. Jasně, takže ale upozornění je, že prostě teď je to udělat na dolary, když byste do toho chtěli dát, musíte udělat nějakou lehkou preparaci, ale takhle, jak to dostanete, tak je to de facto ready to go. Přesně. Na předvádění. S touhle prezentací, kterou on tam učí. Co se týká videa, výukovýho, jak se ti to zdálo, bylo jo, to zase, jako jasný, zase super, oni na tom Marfim jsou dobrý videa, kromě toho, že se občas seká. Seká, no. Ale jakoby, co se týče jako produkce a kvality, zvuku a všechno. Na tom videu to učí Bro Gilbert, já nevím, jestli ho znáte. Vymyslel spoustu triků, například jaký Wishbone, třeba takový... Bro Gilbert, ne, toho neznám. Tak. Dobrý, takže ten vás provede prostě celým tutoriálem, učí tam jak tuhle tu mezinárodní variantu, pak tam učí ještě jinou variantu s těma skutečnýma dolarama, učí 2-3 druhy změn vlastně, změn, jak smyslet peněženku, jak, ne, jaký dá tam. Jaký dát, jakoby tam. A zároveň prostě. Techniky, jak dostat tu peněženku třeba do té divákové kapsy, tam učí 2 nebo 3 varianty, takže zkrátka všechno se věnuje. Já bych otevřel vrátka praktičnosti a náročnosti. Za sebe můžu říct, že praktická věc je to velmi, protože lidi mají rádi peníze, lidi mají rádi příběhy, je to víceméně, bych řekl, že to je věc, která nevyžaduje nějaký velký skill level, protože tam víceméně se naučíte de facto, já bych řekl, dva pohyby. Jeden je, když vyndáváte peněženku z kapsy, a druhý je na změnu těch bankovek, jak říkal Kuba, na peněženku ale... a vlastně, nebo ta z peněženky na peníze. Upozornění velký, a o tom jsme tady řešili a o tom jsme se bavili, do reálného provedení je potřeba to dělat třeba do volných kapes třeba saka, nebo do kapes kabátu, nebo do kabelky, tašky. Nebo do kabelek, přesně tak, do tašek. Určitě ne do upnutých kapes, protože by to tam ten divák cítil a teoreticky i mohl vidět obrys. Takže to je takový velký upozornění, že tohle je potřeba dělat do volných kapes. Jo. Pavel volný kapsy nemá, takže zkrátka, já jsem vám ukazal, jak ta rutina vypadá, jedno jestli bych mu to dal do saka, vypadalo by to prostě zkrátka stejně, teď jsem použil tuhle země. Ale když má třeba někdo v oblekový kalhoty, jako pán myslím, tak tam se to taky dá vzadit u zadních chvíli, protože... A nebo ono se dá no vepředu bych to asi nedělal upřímně, tam já bych si to analyzoval. No každopádně ve stoje to zase lepší, než sedě. To 100%. Takže náročnost není moc velká, řekněme, že minimální, praktičnost velká, kruhová práce de facto je, protože ten jeden pohyb, kdy potřebujete schovat se, tak se takhle prostě pohltíte do těla, jenom ten rychlej pohyb.
pohyb a je to v pohodě. Je za mě teda. Já se to určitě, určitě to takhle je. Jako ono je třeba si uvědomit, o co jde v tom triku. Tady to není o tom změna peněženky v bankovky. To no není jasně, o tom. Není to není o tom, vůbec ne, ten princip. To jsou jiný triky, na to je Extreme Burn, Handy 500, jak se jmenuje, Handy 500, ne? Povídej dál. Zkrátka na to jsou jiný triky. Tohle ten efekt není o tomhle, ale ten efekt je o tom, že vy jste dostal peněženku, ani by si to divák všiml k němu. To tak, je ten efekt, ne, tohodle, ten efekt kouzla. Tohodle kouzla. Takže ten gimmick není vyrobený tak, aby umožnil vizuální změnu. To neuděláte s tím gimmickem. Ten gimmick je prostě udělaný tak jenom, aby fungoval, protože zkrátka nejde o to udělat rychle. Tak, protože tam je největší jako by ten wow, to, že se vám ta peněženka... Že on střelá do kapsy a mají tam, protože zkrátka byste se k němu ani nepřiblížil. Tak, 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 tak. To je všechno. To je všechno. To je všechno. Tenhle ten trik jako mně přijde velmi praktický, jako velmi ta, fajn. Ta peněženka vyrobená v pohodě. Jo, jo. Jako... Máte tam nějakou kartu prostě strčenou, aby to vypadalo. Jasně, aby to vypadalo. Vlastně v tom gimmiku, když ho otevřete, tak to stejný karty, takže tak, zkrátka tak, to aby vypadalo. Aby to lícovalo prostě, že to je jako to samý. Přesně tak. Mně to přijde milý. Mně to přijde v pohodě úplně. Vzhledem k tomu, že dostanete kompletní rutinu, jakože fakt kompletní, a vůbec fakt. Bych ji ani neměl, protože mě přijde fajn, takže pro vás to třeba jste, nechcete vymýšlet nové rutiny a prostě tak si myslím, že tohle je fajn rutina. To čapnete a můžete to rovnou začít používat. Jakoby. Co jenom bych zmínil ještě naposledy, to se týká praktičnosti a to je ten reset. Jasně. Který když si vezmeš, no ne, ale když si ho vezmeš, tak ve chvíli, kdy ty vyndáš peněženku, tak já jenom vyndám to, ty své peníze, dám je znova takhle do té peněženky, takhle zatržím kapsy a jsem znova prostě resetován. Což je krásný, jo, protože zkrátka, tohle je super. Někde pokoutně něco resetovat. Takže reset je hned a hned to můžete předvést znova, což je obrovský plus u toho triku. Je to prostě na tu ulici zkrátka. Třeba tohle je dobrý trik na ulici. Fakt na Street Magic, to je jako vyloženě fakt Street Magicový trik, ale i na table hopping super. Jo, určitě. Fakt jako super věc na table hopping. A mimochodem je to taková malá věc, kterou ale i můžete určitě aplikovat na parket, můžete to aplikovat i na stage tohle, protože jak říkám, není to o té změně na bankovky, je to o tom, že on to tam má, to znamená i nejvyšší diváci prostě dokážou vnímat to, co se tam děje. Přesně tak. Ty mě hodnotit. Tak jo, tak začni teď ty. Je to těžký, protože jakoby, to je strašně dobrá věc, velmi mě to jako oslovilo. Já tomu dám 84%, protože si myslím, že to tu sílu má. A je to praktický. Já mám rád hlavně praktické věci, které fungují. Takže 84%. Já tomu dám 88%. Myslím si, že po dlouhé době vyšel takovýhle. Je to originální nápad. Takovýhle trik jsem ještě jako dlouho neviděl. Dlouho jsem ho neviděl a asi možná dlouho neuvidím. Každopádně. Co se týče nějaký tý pouliční magie a tohle, tak bych řekl, že tohle je jeden z těch lepších triků, které si vybrat. Poslední věc, kterou bych tomu řekl, je Street Thief by AG od produkce Polhex. Tak máme za sebou dva triky, myslím, že jsme se jim věnovali až. Takže jste věděli, že i dva triky zaberou dost času, myslím si, že budeme někde na 25 minutách. No, ale vlastně je to fajn, protože si to můžeme dovolit, protože dáme vždycky těm jednotlivým trikům opravdu tu péči takovou, jakou se zasloužejí a přesto to nestratí jakoby tu sílu toho krátkého času. Takže každopádně, přesně jak říká Pavel, teď vám dáváme všechny informace, snažíme se vyloženě ten trikům hodně věnovat předtím, aby jsme vám dokázali říct prostě všechno úskalí, všechno, co to přináší, klady, zápory. Co můžeme doporučit jednoznačně, všechny tyhle triky jsou na dokonalém triku v kamenném obchodě. To znamená, pokud uvažujete o jakémkoliv triku, vždycky je lepší stavit se v kamenném obchodě, kde se na to můžete kouknout, kde se můžete zeptat prodejců, jak teda to je a tohle, abyste si to sami ošahali, protože pak se nebude stávat to, že se ty triky vrací a všechno tady to prostě tak, zkrátka. Takže tak. Je to i ve vašem zájmu. Já už doplním jenom to, že samozřejmě pořád se trmávají věci. Dávajte nám prosím vás lajky pod video, případně koment, když vás to bude zajímat nebo potřebovat, budeme se na to těšit, případně odpovídat. Followujte nás nebo sledujte na Instagramu, lajkujte na Facebooku, sledujte všechny novinky, protože jsme teď dost posílili, co se týká té komunikace po sociálních sítích, takže tam pravidelně dáváme ty novinky, budete to vidět, budete pořád jako v obraze a neutěžují vám třeba i věci, jako jsou aktuální karty, které se pořád doplňují a přicházejí ze světa k nám. To je všechno. Takže a příjemný den, večer. Příjemný den, večer, ráno, jak chcete a vidíme se u dalšího dílu.